Ahoj, jsme Jenda a Jana a vydali jsme se v našem autě do Itálie objevovat Toskánsko. A o naše cestování se s vámi podělíme. Máme večerní přijezd Rakouskem. Vyjížděli jsme kolem 8 hodiny, takže teďka je půlnoc, 1:15. Dorazili jsme do Grazu, Štýrský Hradec. Je tady jedno parkoviště pro kempery, pro obytňáky. Takže akorát se nám podařilo přejet, to byly nějak 4 hodiny. A přespíme tady a teď už bychom to měli mít akorát kousek do Itálie za hranice. Takže tady přespíme, ráno dáme kavčo, snídaní a pofičíme dál. Dobré ráno, takže nám se podařilo vzbudit, uvařit kafe a teď máme v plánu přejet do Florencie, protože stejně do celé té oblasti Toskánsko potřebujeme projet takovým průsmykem přes pohoří, takže stejně ideálně, co nám navigace ukazuje, tak je dojet do Florencie a potom můžeme odbočit kterýmkoliv směrem ještě část po rakouské dálnici. A potom už to bude v Itálii asi mítné a uvidíme ve Florencii, jak to dopadne, tam nastavíme další plán, takže dobré ráno. Úžasnou 6-hodinovou cestu jsme zvládli. Přejeli jsme do Florencie. Tak, tady máme katedrálu, kde jsme stihli mši. Takže v italštině, podle toho, co tam bylo, tak to vypadalo 60 lidí. Tak no, asi no, jo. Takže 60 lidí asi na mši, byla zpívaná v italštině, takže zážitek. Tady z náměstí od katedrály se přesuneme na podívat se na kopii Michelangelova Davida a potom si dáme asi nějaké to gelato. Yum.
Vracíme se zpátky k autu. Ulička takřka bez turistů. Proti tomu Montevecchio. Tam byla hlava na hlavě. Takže teďka v klidu nasedneme do auta a najdeme a přesuneme se na místo dnešního spaní. Tak, podařilo se nám odjet z Florencie. Samozřejmě odjížděli jsme před půl hodinu. Hodina asi to před bude. Hodinu. Takže je za 10 minut půl jedenácté zase po tmě. Provizorní osvětlení, provizorní studio. A teď konečně povečeříme a budeme mít den další hotový. Takže pochodili jsme tam nějaké památky. Máme sebou parádní véču. Místní. Nevím, jak se to přesně jmenuje, ale je tam prosciutto, rukola, hermelín, nebo ten, možná ne hermelín, to bude ten hermelín, myslím, český a originál je Camembert. Camembert. Takže Camembert a trochu vína a večeřička jak vyšitá. To bude asi všecko z dnešního dne a ráno, snídaně a zase vymyslet, kterým směrem se vydáme. Takže zatím. Ahoj.